Ahoj. No? Ahoj. No tohle to zrovna jsem nemyslel. No nic mi neřekneš, když na trochu pozdě, ne? A jo, prosím tebe, nezlob se, ale já jsem byla u Jiřiny. No? Představ si, že Tonda má nějakou ženskou. No to je z toho celá pryč. No pochopitelně, že po tolika letech manželství, to je tragédie. No to je strašná tragédie. No, strašná. Takže Tonda má ženskou a my kvůli tomu nebudeme večeře. Sobec, Pepo. Jaký sobec? No, Proč sobec? Jiný můžou být nešťastní, trápit se třeba, skákat z okna, jen když ty budeš mít ten sklívanec na stole, že se nestydí. To jsi mi neřekla, ale že Jiřina chtěla skákat z okna, no. No, skoro. No, proto já jsem tam byla takovou dobu, že já jsem čekala okno otevřený. No, tak fajn, no. Prosím mě, než uděláš něco k večeři, máme aspoň pivo nebo něco. Pivo? No máme nebo ne? Pivo? No ne, já piju No vodu, jak tak se tam... teď můžeš myslet na pivo? No jak... Co pak tě neštěstí druhých vůbec nedojímá? Víš, to mě dojímá, že jsem od rána nejet. Přišel jsem ze směny, tady nemám nic k večeři, piju tamhle vodu. Co mě na to má dojímat? Prosím, někde žiješ, jdi se kolem sebe podívej. Takových případů jsou dneska tisíce, že se někdo někomu trhne. No, tak co? To kdyby měl být vždycky bez večeře, když mě to dojímá, tak to bych vůbec nejet. Ale to je zajímavý, jak ty umíš všechno zjednodušovat. Já to zjednodušu, zatímco ty to komplikuješ, že já jsem hladový. No to bych ani neřekla. Ne, jak to? Tak podle tebe by manželství mohlo vypadat klidně jako holubník, jo? Tonda je větný mužský, no tak buď to se k ní vrátí, nebo nevrátí, žena se s tím smíří, nebo nesmíří, případně si někoho najde, nebo nenajde. No to je krásný pohled na manželství. Jaký pohled na manželství? No. Žijeme v poslední fázi 20. století. Století techniky, pokroku, no tak co? No co má manželství, je podle tebe nějaká otrokárna? No, když se jeden chce trhnout, tak ten druhej nemá právo, taky by to bylo pro něj potupný, mu v tom bránit. No to je všecko. Ale já mám hlad. Tak se klidně trhni, když máš pocit, že... No tohle to je ohromný, nalačno, tahle ta logika. Co pak já jsem řekl, že já se chci trhnout? No. My se mluvíme o Tondovi a o Jiřině, že on se trhnul, tak prostě nebudu ale osobný. nějak se Tondy moc zastáváš, víš? No bodej ono mě. to asi nebude tak moc cizí, to co on dělal. No ne, to mě asi nebude moc cizí. No vůbec ne. Ale přece mužský, když se ožení, tak na sebe bere spoustu povinností, starostí, ale neznamená to, že už by se nemohl nikdy otočit po pěkný mladý holce, ne? Tak Pepo, pokud jde o to otáčení, tak bej tebou bych mlčela. Proč? A není to dlouho, co jsi se málem přerazil o kandeláře ve spálně. A už jsme doma. Ježišmana, to je výborný. Už jsme doma. Tonda se trhnul, ta tam pláče, skáče z okna, ale mluvit se bude o mně. No to je logika, to je ohromný. Ovšem takhle to vždycky začíná, víš? Co začíná? K tomu já nepotřebuju logiku. Logika je u mě blbost. Blbost. No prosím, postav na polívku nebo mi dej něco k jídlu a o logice nemusíme mluvit. Když je u tebe logika, blbost, tak nevím, proč to děláš takovou vědu. Jakou vědu, prosím tebe? No to s tím Tondou. No Tonda se trhnul, je to mužský, to je logický. Ale podle tebe je logika blbost. Tudíž je to celý blbost, tak jsi to měla říct. Jiřině nemusela skákat z tohohle. Moment. Tohle to mi vysvětlíš, ano? Tak podle tebe, když mužský zahne, tak je to logický, to si řekl. No to jsem... To si řekl teď. Ale no prosím, tak jsem to řekl, no. Já jsem to teda neřekl, ale je to logičtější, než kdyby to udělala od sebe ženská. To je zajímavý, a proč? Co je na tom zajímavýho? No prosím tě, no proč? No, to je přece... To je přece jasný, no ne. No co, tobě snad je to jasný, ale mně ne. Tak proč? Proč? No to se na mě podívej, no. Za prvé, mužský je pán tvorstva. A pak mužský, když zahne, nebo když se trhne, jak ty říkáš, tak to nemusí mít citově podložený. Takže se nic nestalo. On se vrátí domů, všecko dál klape, funguje, pokud je ovšem večeře, tak se taky večeří a nic se nestalo, no. No jo, a to zřejmě zdobí. Ale to já jsem neřekl, že ho to zdobí, prosím, já jsem nic takového neřekl. No ale je to přirozený. Když si to vezmi v tomhle přírodě, takový příklad. Vem si třeba Brémův ten ze života zvěře. Ale proč jsi brala Brémův, Tam
Třeba taková veverka, aby to bylo v tuzemsku. Veverka není ten správný příklad. Vem si kohouta. Co dělá kohout? Dneska má tuhle slepici, zítra tamhle tu slepičku, že ano. No a co? Odsuzuje ho za to někdo? Přestanou slepice snášet vajíčka, nebo zrušejí drůbežár? To vůbec ne. Nic se nestalo, no. Ale, no tak pokračuj, No, pokračuj, no. no co bych pokračoval? Tož ta ženská si tohle dovolit nemůže. Aha, Protože proč budete? si představ, jaký by byly řeči mezi lidma, znáš náš barák. No a potom ženská rodí děti, takže to vlastně vůbec nejde. Ale by to nešlo, proč tohle to je něco jiného? No ty mě snad nechceš chápat, já tomu nerozumím. Podívej se, jaký je v tom rozdíl. No. Když ženská se chce trhnout, Jo. ano, když ženská chce odejít, nebo si začít nějaký techtle-mechtle, Jo. jo, tak musí co? Co? Musí být zamilovaná. No, to... A jak je ženská zamilovaná, co dělá? Má kulisy. Když to muž, ten když zahne, tak je nad tím povýšený. Je nad tím, zkrátka, je foř. Je foř. No jistě, že ano. No prosím. Ženská, když se zamiluje, co dělá? Balí kufry, pálí za sebou mosty, vřava, rozvod, tahání o dětičky. No to je podle tebe pěkná morálka, že ano? Podívej se, Nesahej na mě. ty logiku, jo? Tak podle tebe, když já si najdu mužskýho No. a zamiluju se do No. něj, tak jsem vlastně vysoce nemorální, No, ale protože šíleně. už s tebou nechci bejt. Ale šíleně. Zatímco ty si odskočíš k nějaký slečně, vůbec nic k ní necítíš a klidně se vrátíš ke mně domů, no? Což je ovšem vysoce morální. To je podle tebe morálka, tak si to řek. Za prvé já nemluvím o sobě, mluvíme o Tondovi a o Jiřině. Za druhý, nevím, proč tady řeš o morálce. Teď já se vrátím domů a ty vůbec nemusíš nic vědět. Inteligence, no. Manželství jsem ohrozil, neohrozil. Všecko je v pořádku, milující manželka, pusinku, večeřinku. Ježiš, já bych jedl. Já nebo se o tom furt bavíme, když mám rád. To je ovšem konec. No konec, zaplať pámbu takovýmhle diskuzím. No, to je konec. Jaký konec? Víš ty, co vůbec si na sebe všechno řek? Jak to na sebe, já To mluvil se po nezlob, všechny. tak s takovýmhle člověkem já tedy dál žít nemůžu. Co to prosím tě, miluješ, s jakým člověkem dál žít nemůžeš? Já tady- Nemůžu! Ty si klidně jdi za svýma slečnama, klidně se přetvařuj, ale já si balím svý kufry a jdu. Já jsem jí jedinkrát řekl, že já mám nějakou slečnu, prosím tě. Co to děláš? Nehaj na mě, nebo... Nikam nechoď, pojď sem. Kam by si prosím tě šla teď? No počkej. To tě nemusí zajímat. Moment. Ty chceš někam jít? Takže ty asi víš, kam by si teď po půlnoci skoro šla, víš? Si vemu i brambory. Pojď sem, nikam nechoď, posaď se. Teď dám je pozor. No to je ohromný. Ty víš, ke komu by si šla? To znamená logicky. Pojď sem, ty někoho máš. Já? Tak dobrá. Co? Tak když to chceš vědět, nakonec teď, když znám už tvoje názory s těma slepicema, tak ti vůbec nemusí záležet na tom, jestli já mám taky nějaký kohouta. No to je ohromný, tohle jsi mě teda potěšila. No to je výborný, vlastně, jestli já mám nějakýho kohouta. Kdo to je? Povídám, kdo to je? Já mám Tonda. To jsem, no Tonda! Je všemu Tonda. Jo. No to je neuvěřitelné. Takže tohle to celé divadýlko, ta skákající Jiřina z tohohle, z okna, a to všecko bylo jen proto, abys mě připravila na to, že ty se vlastně někde taháš Tondou. Nebylo by tady nějaký pivo? Ty ksiny, ty ve situaci, když nemají tak tohle, tak ty bys si zdala pivo, víš? Pepo, nedělej z toho kovbojku. Jakou kovbojku, takovou nedělat vůbec Případů jsou přece tisíce, tak jsi si našla Tondu, bože, no. Jiřina se s tím nějak smíří a ty si přece nějakou klidně najdeš, ne? A podle tebe je manželství holubník! Uklidni se, Pepo, podívej se. Sedni si. Nebudu si sám namakýdám. Podívej se, manželství především není otrokárna. A jak jsi správně tvrdil, když si chce jeden trhnout, jo, tak ten druhej mu nemá právo v tom bránit. Co mi to povídáš? To jsem neříkal o nás, to jsem říkal o Jiřině a o Tondovi. Já nevím, jaký je rozdíl mezi manželstvím naším a Jiřiny. Pokud ti jde o tu logiku. No o logiku, já na logiku kašlu, víš, co já udělám? Já se oblíknu a jdu a rozbiju Tondovi hubu, to já udělám. Ovšem nevím proč. A za co?
Ty jsi říkal, že když mužský zahne, tak je to naprosto logický, tak pro. No dobře, ale ne s mou vlastní ženou. No, takže v tomto případě Tonda jednal nelogicky, protože šlo o mě. Jo? Jo? Co? Já ti něco povím. To je jako... Víš co? Co? To je pro mě potupný. Víš, takovýhle debaty. Ty se oblíkni, nebo vlastně, no to je jedno, a vypadni. Jdi si za svým Tondou. Jdi. Víc už nemusím ty lidi poslouchat, ale to ti povím. To je teda kauf, ten tvůj Tonda. Ten, ty vole, no, to je ohromný, to se mi líbí, to straně se Před chvíli si tvrdil, že je Tonda docela pěkný mužský. Fešák, pidlovokej, no, pojďej se mu ruce, no jo. Jo, to nestydí. Že se ty nestydíš, ty doma neumí ani zatlout žebíček, ty si. Tolika doma zaslouží. No, zkus to pnout do panelu, ty. Jen si jdi. Už jsi skončil? Jo. Tak to je konec. Mezi náma definitivní. Nebo to myslíš vážně? Jak něco povím, víš? Já jsem s Tondou nikdy nic neměla, mít nebudu a nic nemám. Eliško, to tak košláčeš, to je v pořádku. Protože k té večeři taky nic nemám. No tak, co budeme dělat? Pojď ještě chvíli popovídat o logice, jo? Ahoj. No? Ahoj. No tohle to zrovna jsem nemyslel. No nic mi neřekneš, když na trochu pozdě, ne? A jo, prosím tebe, nezlob se, ale já jsem byla u ženy. No? Představ si, že Tonda má nějakou ženskou. No to je z toho celá pryč. Pochopitelně, že po tolika letech manželství, no to je tragédie. No to je strašná tragédie. No, strašná. Takže Tonda má ženskou a my kvůli tomu nebudeme večeře? Sobec, Pepo. Jaký sobec? No Proč tak sobec? jiný můžou být nešťastní, trápit se třeba, skákat z okna, jen když ty budeš mít ten svůj lanec na stole, že se nestydí. To jsi mi neřekla, ale že Jiřina chtěla skákat z okna, no. No, skoro. No, proto já jsem tam byla takovou dobu, že já jsem čekala okno otevřený. No tak fajn, no. Prosím mě, než uděláš něco k večeři, máme aspoň pivo nebo něco. Pivo? No máme nebo ne? Pivo? No ne, já piju No vodu, jak tak se tam... teď můžeš myslet na pivo? No jak... Co pak tě neštěstí druhých vůbec nedojímá? Víš, to mě dojímá, že jsem od rána nejet. Přišel jsem ze směny, tady nemám nic k večeři, piju tamhle vodu. Co mě na to má dojímat? Prosím, někde žiješ, jdi se kolem sebe podívej. Takových případů jsou dneska tisíce, že se někdo někomu trhne. No, tak co? To kdybych měl být vždycky bez večeře, když mě to dojímá, tak to bych vůbec nejet. Ale to je zajímavý, jak ty umíš všechno zjednodušovat. Já to zjednodušu, zatímco ty to komplikuješ, že já jsem hladový. No to bych ani neřekla. Ne, jak to? Tak podle tebe by manželství mohlo vypadat klidně jako holubník, jo? Tonda je pěkný mužský, no tak buď to se k ní vrátí, nebo nevrátí, žena se s tím smíří, nebo nesmíří, případně si někoho najde, nebo nenajde. No to je krásný pohled na manželství. Jaký pohled na manželství? No. Žijeme v poslední fázi 20. století. Století techniky, pokroku, no tak co? No co mám manželství, je podle tebe nějaká otrokárna? No, když se jeden chce trhnout, tak ten druhý nemá právo, taky by to bylo pro něj potupný, mu v tom bránit. No to je všecko. Já mám hlad. Tak se klidně trhni, když máš pocit, že... No tohle to je ohromný, nalačno, tahle ta logika. Co pak já jsem řekl, že já si chci trhnout? No, My se mluvíme o Tondovi a o Jiřině, že on se trhnul, tak vlastně nebuď ale nějak osobní. se Tondy moc zastáváš, víš? No bodej Ono mě. ti to asi nebude tak moc cizí, to co budu dělat, Jiří. No ne, to mě asi nebude Ano, moc taky cizí. nebude No cizí. vůbec ne. Ale přece mužský, když se ožení, No. tak na sebe bere spoustu povinností, starostí, ale neznamená to, že už by se nemohl nikdy otočit po pěkný mladý holce, ne? Tak Pepo, pokud jde o to otáčení, tak bej tebou bych mlčel. Proč? A není to dlouho, co jsi se málem přerazil o kandeláři bez palby. A už jsme doma.
doma. Ježišmana, to je výborný. Už jsme doma. Tonda se trhnul, ta tam pláče, skáče z okna, ale mluvit se bude o mně. No to je logika, to je ohromný. Ovšem takhle to vždycky začíná, víš? Co začíná?